Tak co začneme? Já začnu první. Ty jo, čokoláda, super. O, co to s ní je? Jaký má míst? Je úplně rozpuštěná. To ti nezávidím. Musím něco rychle myslet. A vím, co dělat. Vezmu si misku s ledem a nůžky. Nejdřív trochu ochutnám. Mňam. Když tekutou čokoládu naleju na led, zmrzne a já ji budu moct normálně sníst. Malování čokoládou je tak zábavné. To je super. Už teď se mi zbíjají sliny. Ochutnám. Výborný. Mary, na co se díváš? Je na toho, sněsi to svoje. Zmražená čokoláda. Vážně? Je na ní spousta ledu. To už je lepší. Podívám se. Yummy. Vypadá a voní lahodně. No ale jako kámen. Jaký mám jíst, když se nemůže ani ukousnout? No tak dělej, rozbij se, no tak. Fajn, zkusím ji olíznout jako zmrzlenu. Takhle ji budeš jíst věčně. Ještě, že já mám rozpuštěnou čokoládu. Můžu se s ní namalovat cokoliv? Třeba kočičku a pak ji sníst. Co to bude tentokrát? Já začnu. Ne já. Fajn, začni. Mražená bafle? Bafle mám ráda, ale ne zmražené. Je tvrdá jako kámen. Co máš ty? To se nedozvíme. Jo, to je štěstí. Mám hotovou chutnou bafli. Mňam. Už se nemůžu dočkat, až jí sním. A je moc horká, moje ruka. Je celá spálená. Mary, vezmi si mojí wafly. To už je mnohem lepší, díky. Ale jak mám sníst wafly, když je tak horká? Mám nápad. To proto, abych se neušpinila. Když jí budu jíst vodečkou a nožem, ruce se mi nespálí. A ještě pro jistotu to pofoukám. Výborný. Co to děláš? Blbá mražená wafle. No tak rozbij se. Jupi. Možná i tak budu moc sníst po kouskách. Ne, stejně to je tvrdý. Nedá se to kousat. Fajn, nebudu jíst vůbec. Okay. Nebuď smutná, Mio. No nebuď. Podívej, moje wafle stačí pro nás obě. Dej si. Půjdeme na to spolu? Fajn. Páni, horká čokoláda s marshmallows. To miluju. Ale někdo jí má studenou. A já ji budu pít s pomocí brčka. Ale proč to nemůžu zapíchnout? Jo, takže já mám opravdu horkou čokoládu. To není fér. Moje čokoláda je tak studená, že se ani nelije. Jaký mám vypít? No nic, neba, budu ji olizovat. Chutná to skvěle, je to jako zmrzké. Já jsem měla štěstí. Dostala jsem měkké a sladké marshmallows. O, to je horký. Nesměj se. Co dělat? Mám to. Můžu jí pít v rukavicích. Pak moje ruce nic neucítí. To je skvělý. Mňam, to je dobrota. A ty si lízej led. Proč začínáš první? Začneme spolu? 3, 2, 1. Nudle! Jupi! Yummy! Super! Počkej, jsou mražené. Nemůžu ani vytáhnout ty hůlky. Ani takhle to není lepší. Jo, smůla. Já se napachystám sníst výbornou svačinku. Ovládám hůlky jako ninja. No, tak to ochutnám. Ty jo. O, ne! Hoří mi pusa! Pozor, nemůžu to ovládat! Aspoň se teďka můžu ty nudle rozmrazit. Trochu mi pomoct, Mio. Jo, teď můžu jíst nudle i já. Fuh, zdá se, že už je to lepší. Ty nudle jsou moc ostré. Díky za pomoc. Teď si taky dám sváču. Jsou tak dobré. Oj, promiň. Asi jsem úplně vzpomněla na slušné chování. Hej, souboj s palcema ukáže, kdo začne první. Nemůžeš mě porazit, tak to ani neskoušej. To se ještě uvidí. Jo, vyhrála jsem. Co to mám? Rozpuštěné lízátko. Cože, jak ho mám jíst? No dobrá, nějak to zvládnu. A co máš ty? Ty
a já mám celé lízátko. Musím ho ochutnat. Oj, přepol jsem k jazyku. Au, to bolí. Já vím, jak se z mě udělat legraci. Kdy vám ten uměl jazyk? Skvělý. Mio, pomoc. To lízátko je tak studený, že je přemyslo k jazyku. Ježiši, co dělat? Vydrž. Hned. Au, dokázala jsem to. Tvůj jazyk je zachráněný. Cože? Tato jsem asi přehnala. To byl hloupej vtip. Radši se pustím do svýho lízátka. Mám nápad. Co kdybych z něho udělala bubliny? To je skvělý. V tomhle jsem fakt dobrá. Tyhle bubliny jsou taky dobrý. Neuděláš mi taky jednu. No to teda ne. Rozpočítáme se, jo? Kámen, nůžky, papír. Nůžky, vyhrávám. Hej, co děláš? Já jsem první. Co pak tam asi bude? Nuggetky, mňam. Nemůžu se dočkat, až je ochutnám. Jej, jsou tak horký. To už je lepší. Jsou výborné, mňam. A ty bys měla vrhnout na ty svoje. No dobrá. Mražené nuggetky. A jak je budu jíst? Že ten balíček ani nemůžu otevřít. Já ti pomůžu. Podívej. No a je to. Tady máš. To si neměla. Bylo by lepší, kdyby se neotvírala. No dobrá, chutnám to. A je to jako kámen. Nedá se to ukousnout. A, ale jak můžu udělat? Hurá. A na to tady mám žehličku na vlasy. Jak dlouho asi budeme muset čekat? Co je to za vůni? A je to hotovo. To se povedlo. Je výborná, mňam. No nejsem genius. Nemůžu se dočkat, až uvidím, co tam je. Ty jo, podívej, co to je. Za chvíli zjistím, co jsem dostala. Pizza, páni. To není fér. Omlouvám se, ale mohla jsem odolat. Miluju pizzu. Jako hodně vypadá a voní. Mňam. A teď je na tebe. Fajn. Nejsem si jistá, jestli si dám něco dobrýho. Je to pizza, ale je mražená. Jo, to jsem si mohla myslet. Dobrá, ochutnám jí. A moje zuby. Co s ní budu dělat? Jaký mám sníst? Myslím, že mám nápad. Dovol mi, abych ti trochu pomohla. Tady máš. Kousej a žvíkej. To se povedlo, díky. Oj, to jsem asi trochu přehnala. Ne, můj zub, co mám dělat? Pito má kamená pizza. Já vím, co tě rozveselí. Pizza, dej si kousek. Jen buď tentokrát opatrná. Kamarádi, z té výzvy jíme jídlo jedné barvy 24 hodin. Začněme. Dostala se sladkosti, které odpovídají vaší barvě. Ty je to obrovská snickerska a teď mi poletí do pusy. No je moc velká. Jaký mám ukousnout? Jasně, teď si ji změřím svým metrem. Jo, je moc velká. A já mám malou pusu. Musím něco vymyslet. A, jasně. Samuraj Martin jde do akce. Teď ten snickers rozsekám na malé kousky. Abych to mohl pohodlně jíst. Hotovo. Ty jo, to bylo skvělý. Jo, a teďka můžu se dosníst všechny kousky snickers. To je taková dobrota. A tohle je moje a tohle taky. Mám to, jen si začni jíst. Klidně. Mám tady modré chipsy tacos. Teď si na nich tak pošmáknu. Ty jo, oni jsou pálivé. Ale jsou tak dobré. Chci ještě. Ty jo, jsou ostré, ale stejně nemůžu přestat jíst. Jsou bombové. Oj, strašně to pálí. Opravdu moc. Promiňte, kamarádi, a nemůžete oheň vydržet. Ale ne, to je hrůza. Nancy, nech toho. Proč to tu smrdí s pálenými vlasy? To jsem já, ale ne. Uhaste mě. Já tě zachráním, neboj. Všechno jsem ohasila. Ale ne, Nancy stále hoří. Já vím, co dělat. Mám počilý kýbl s vodou. Vody je tu hodně, mělo by to pomoct. Nancy, já tě zachráním.
konečně, to bylo hrozný. Jak se ukázalo, tacos nejsou tak neškodné. A teď jsem celá mokrá. Musím se toho nějak zbavit. Fuh, to je ono, jsem suchá. Díky za pomoc. Kde jsme to skončili? Zbývá ještě Jill. Jo, ještě sklo, moje růžová žíkačka, huba buba. Pláni, to je tak obrovská. Takovou jsem ještě nikdy neviděla. Ty jo, na sadku to tak daleko. Fajn, musím ji rychle ochutnat. To je dobrota, jo. Teď jí co s ním? Páni, Jill, jak se do tebe vešla? Já prostě zbožňuji žíkačky. Takže jich můžu sníst koně celou tonu. A teďka uvidíte tu největší bublinu ve svém životě. Teď ji nafouknu. Jill, necháš toho? Už je moc velká, ale ne. Jej, omlouvám se. Nechtěla jsem, aby takhle dopadlo. Musíme zase dostat zbytky žvíkačky. Oj, a co to mám s nosem? Je růžový? Ty, ale máte černý a modrý. Asi je to vedlejší účinek jídla. Pokračujeme dál, je tam víc dobrot. Ano, si přejdou, asi. A tady jsou nové skvělé mňamky. Martin dostal černý burger, hustý. Nancy má obrovskou modrou zmrzlinu. A Jill má velkou růžovou koblihu. Kdo začne? Jill? Tak jo, do toho. Já teďka rychle zotru tuhle svoji dobrůdku. Kousek si uříznu. Vypadá takhle hodně. A je tak dobrá, mňam. A je celá moje, mám takovou radost. Mňam. Tak a mám to. Dojedla jsem koblihu, takže se můžete pustit do jídla vy. Nancy, můžu? Hurá, já mám takový hlad, že bych snědl mamuta. Teď se s tím bluknem rychle poradím. Ještě se namáknu rukavice, abych se neušpinil. Jak mi to nejde, musím ji nafouknout. Oj, promiň, Jill. Já jsem nechtěl. A takhle se navlíkají líp. Hotovo. A jak se do ní nelépe kousnout? Já jsem moc velký. Jasně, musíme rozdělit na části. Co, takhle si dát kávu? Ne, ne. Tenhle hrnek mi skvěle pomůže se z toho hambáče kousek ukrojit. No a je to, mini burger je hotový. Hned ho ochutnám. Taky se tak pohodlně jí. Báječný. A teď si udělám pár malých hamburgerů. To je nádhera. No a je to. Na obličeji mi zbylo pár kousků. Bylo to vynikající, jsem plný. Nancy, můžeš tohle kolo ukončit svou zmrzlinou. Nejlepší bude jíst lžící. I když ta lžička je moc malá proti toho obrovské zmrzlině. Musím si najít větší. Jo, tohle se perfektně hodí. Tak. Tyjo, to je tak těžká. Padám. No, jak se to mohlo stát? Celá zmrzlina je na podlaze. Ale je dobrá. Díky, Martine. Martine, máš černé uši? A tvé zmodraly? Jill, a tvoje jsou růžové? Ty jo, hustý. Holky, chcete vidět trik? Je tu prst? Není tu prst? Líbí se vám to? A teď je tu zase prst. Ale ne, kde je ten prst? No tak vrať se. Dostal jsme nové dobrůdky. Juchu. Ty jo, mám sladké suši. Hustý. A já mám obrovský černý muffin. A já mám obrovskou růžovou makronku. Ty jo, je těžká, ale ji nadzvednu. Hurá, zvládla jsem to. Ale ne, já si spadnu. Drž se. Díky. Radši rychle s ním, než někoho rozmáčkne. Ale co do ní mám zakousnout? Jasně, hned budu zpátky. Voilà. Kouzelná proměna z normální Jill na karatesku Jill. Teď vám ukážu bojové umění. Kia! Hotovo. Díky, kamarádi. Teď můžu ochutnat tuhle báječnou růžovou makronku. Tak voní. A je tak výborná. Mňam. Nevěděla jsem, že máš tak ráda sladké, Jill. Musím si něčím živit všechnu svoji sílu. A teď vám ukážu ránu. No a je to. Makronka se rozdělila na 4 kusy. No a já pokračuju, protože ta makronka je prostě výborná. Poslední sousta vždycky nejlepší. Vrátím se s normální Jill. Martine, může sníst svůj muffin. Skvělý, už mám hlad. Začnu s tím krémem. Je dobrý? Jo, je opravdu vynikající. Holky asi něco chystají. A co bude po třech? Martine, zdá se, že máš potíže.
zčernal ti obličej, nebo je to krém? To vůbec není vtipný. Teď jsem celý špinavý a muffiny zničený. I když krém na něm je stejně moc dobrý. Nebudu se sama dělit, holky. A holky se mají držet takhle? Ne. To je tak těžký. A tak? Ne. Ne. A takhle? Pane bože. No dobrá, zkusím to po svém. Tak, ještě trochu. Ale ne, spadl mi. Já to zvládnu bez hůlek. Nejlépe se to jí rukama. Jo, to je dobrota. Budu se oblizovat až za ušima. Martine, máš tady krém? Skvělý, díky. Mami! Ahoj! Jak se mlí moje nové oči? To je sranda. Zbývá poslední kousíček. Sním ho po částech. Nejdřív kyselýho hada. A teďka očko. Ty, mám modrý tělo. Ty, a já černý. A ty růžový, Jill. Ty, hustý. Tomhle kole Jill dostal růžovou pizzu. A Martin dostal černé nudle Pringles. Nancy, ty palačinky jsou tak roztomilé. Pojďme všechno rychle ochutnat. Ty palačinky krásně voní. Chci ochutnat tuhle vrchní s borůvkama. Naprosto miluji borůvky. Mňam, to je dobrůtka. Chcete borůvky? No tak jo, Jill, chytej. Mňam. Martine? Je, ty jsi ji nechytil. A teď ji chytám já. To je dobrota. Vezmu si ještě jednu. Koukejte na toho smajlíka, hezký, co? Usměvy všem. Ham, chytila jsem jí. Zbývá poslední palačinka. O, to jsem chytil já. Teď taky udělám smajlíka. Nemusíš poběhat za palačinky. Promiň, Martine, neudělal jsem to schválně. Co se směješ? Dobrá, já opravdu můžu začít jíst své černé nudle. Hned je ochutnám. To je výborný. Mám takový hlad, že koně sním všechny najednou. Tak. To je prostě vynikající. Nejlepší nudle mého života. Jo, to je rychlost. Jak se to všechno vejde? To byla hračka. Všechno jsem dojedl, takže Jill může pokračovat. Do toho. Tak, musíme se něco zajímavého. Mám nápad. Udělám se z pici spirálku. Takovou pici určitě ještě nikdo nejedl. Bude to můj vlastní autorský způsob. No a teď ji můžu ochutnat. Sladká pizza je tak dobrá. Ukázalo se, že pizza s maršmou je ještě lepší než pizza pepperoni. A když si s ní uděláte spirálku, sníte ji mnohem rychleji. Ty jo, mé ruce zružovily. Ty jo, to je krása. Martine naše taky. My jsme tak barevní. Lidičky, čeká nás nové jídlo. Jill má obrovské balení jahodových tečenek poky. A Martin má lahev Coca-Coli. A Nancy má gumové mužíčky. Všechno vypadá fakt cool. Nancy, začni. Ty jo, takové mužičky jsem ještě nikdy nejedla. Ty jsou tak dobrý a taky kyselý. Teď se vyskládám na stůl a sním jich víc. Co se asi potom stane? A poslední mužíček. Uj, tahle kysla se opravdu pozbuzuje. Hustý, Jill, můžeš pokračovat. Paráda, teď ochutnáme sladké tyčinky poky. A taky jsou jahodové. Jahody miluju. Nemůžu se jich nebažit. A vůbec, jahod nebývá nikdy hodně. Proto si na ně dám trochu jahodového syrupu. To je lahůdka. Mňam. Tak a mám dojedlíno. Bylo to vynikající. Martine se jediný, kdo zbyl. Hurá! Teď rychle vypiju tu obrovskou láhev Coca-Coli a ani nemrknu. Wow, to je takové želé. Paráda. Musíš všechno rychle sníst, je tak sladké. Jill, uděláme si s Martina srandu? Jo, skvělý. No. Hej, holky, to stačí, už jsem plný. Nechte toho. To bylo těžký. Jill, jsi celá růžová. A já jsem úplně zčernal. Páni, Nancy, ty jsi zmodrala. Wow.
Hej, kam se podělá? Jill? Kam všichni zmizeli? Ahoj, Nancy. A na Jill a Martina se zapomnělo. Jak se vrátí to lidskou podobu, ha? Mám nápad. Mel, karnice, ten správný lék proti zbarvení. Teď ho vypijeme a všechno pomine. Tyjo, co se to děje? Wow, jsme zase normální. Hurá! Super, gratuluju, toho vízu jsme zvládli. Hele, začínám jako první. Skvělý, co tam je? Páni modrý huba buba. Tak skvělý. Co máš ty? A já mám taky něco dobrýho. Ale ne, to je lízátko se švábem. To je hrozný, jak to mám jíst? Hey, you! Haha, někdo tady má smůlu. Nech mě, Jane. Přijdu na to i bez tebe. Páni, tak tohle je moc dobrý lízo. Ale v něm hustnej šváb. Stačí sníst to kolem a švába nechat na špejli. To je divná. Dobrá, mám tady lahodnou huba bubu. To je tak dobrá. Modré jídlo je stejně nejlepší. Ale ne, snědla jsem celý lízo a nevšimla jsem si, že mám puse švába, fuj. Olivie, nejeď, snědla si švába. A já mám velmi chutné žvíkačky. Chci se vychutnat a ty mi bráníš. Ale ne, Jane, chce bublně šváb. Co? Ne, jak se do ní dostal, když si ho snědla? Jsem celá žvíkačky. Ne, ten šváb je na mě, dej ho pryč, okamžitě. To je hnus, Olivie, nesmíj se, udělej něco. Se pak asi bude pod mojí poklicí. Olivie, všechno se zničila, chtěla jsem hádat. Páni, čekala ty na mě, to je ty modrý oči. Jane, míň mluv a radši rychle jes. S tebou je taková nuda. A mám to ještě barevný posyp, skvělý. Musím zjistit, jak chutná. To je mňamka. Moc mi to chutná. Páni, a tady je výborná limonáda. Nádhera. Na co se díváš? Koukni se, co máš ty. Páni, a mě jako růžovou mňamku. Když jsem to neuchutnala a určitě je to moc dobrý. Fakt vynikající. Mňam. Teď všechno sním. Nice. Oh ne, Jane. Pomoz mi. Dusím se. Rychlá pomoc už je na cestě. Už tě líp, kámoško. Jo, díky, zachránila jsi mě. Co to tady máš? Hned to zjistíme. Páni, to jsou mentosky. Hustý, co? Miluju mentosky. A co pak se dostala ty? Máš růžové jídlo stejně dobrý jako to moje modrý? No koukni se už. Okay. Já něco velmi cool. Tohle je helma s Fantou. Wow, zajímalo by mě, jaká je to příchuť. Teď si to nasadím, ochutnám a zjistím to. Hurá, už cítím, jak mi Fanta proudí trubičkem rovnou do pusy. Páni, ona je hodová. Olivě, můžu ochutnat? Ne. No dobrá, tak mám pro tebe překvapení. Zdá se, že tý Fantě je málo bublinek, tak to hnedka napravíme. Ale ne, co se děje? Proč je všechno pení v puse? Nemůžu to sebe udržet. Olivě, ty jsi mi tam něco dala. Jsem celá mokrá a špinavá. Ale byla to moc krásná fontána. Koukneme se spolu. Wow, moje jídlo je vynikající. A co tvoje? Je to sladký višňový gel a růžový dlý papír. Jane, máš to stejný, ale v modrém. Skvělý. Wow, ten čem je tak sladký. To je mňamka. Jane, to je opravdu jedlý papír. Ty jo, moje jahodový. Musím vymyslet něco zajímavého. Jasně. Celý ho namažu sladkou marmeládou a pak to stočím do rolády. Udělám si jahodovou višňovou sladkou rolku. Musím to ochutnat. Vypadá to hezky. To je mňamka. To umím taky. Cena sem papíru nakreslit kočičku marmeládou. Tak. Páni, to je tak roztomilá. Musím to rychle ochutnat. Zabalím to. To je dobrota. Budu se blizovat až za ušima. A můj lahodný papír došel. Jasně, napadlo mě něco geniálního. Můžete vzít jeden list? Počkej s tím hrocením. Raději si pojď zahrát piškorky. Kdo vyhraje, dostane papír se dvěma manouškama najednou. Páni, to byl skvělý nápad. Udělala jsem kolečko, teď ty. Páni, ty jsi v tom fakt dobrá. Ale já se takhle chci nezdám. A co takhle? Vyhrála jsem, hurá!
výborný papír a všechno ostatní. Ovšem nebyla ani zmínka. Můžu začít? Okay. Hurá, co dostanu? Páni, to je lahodný džus a gumová sklenička. Už teď cítím, jak to bude dobrý. Jim má zase něco dobrýho. Jo, teď vyzkouším ten džus. Páni, tak pohodlně stačí tu lahve pro se zmáčknout. Lahodný. Nalitneme ho želékrýnku a ochutnám. To je tak ještě lepší. Jo, výborný. Olivie? Au, probuď se. Stanice reálný život. Nacvení pokleci. Wow, to je dobrůtka. To je růžová bana, ale s čím? Páni, to je šumák. Vypadá to úžasně. Teď si nasypu celou vanu. Ale co by to bylo za koupel bez vody? Jasně, Jane má čus. Jane, můžeš se s ním podělit? Tak mého šmáku. Díky. Uvidíme, co se stane. Páni, pijí to tak suprově. Jakoby to byla opravdu bublinková koupel. Rychle to ochutnej. Z vany jsem ještě nepila. Super. Díky, že jsi mnou rozdělila. A dáš mi trochu šumáku? Díky, Olivě. Jsem zvědavá, jak to chutná. Páni, to tak sičí. Je to skvělý. Musím to hned zajíst želékelínkem. To je tak vynikající. A fakt vtipný. Zahrajem si? Nechceš? Fajn, tak já se podívám jako první. Páni, to jsou žele bombony Jacy Drop s kyselou marmeládou. To je super. Musím všechno okamžitě vyzkoušet. Žele bombony jsou výborný, ale co džem? To zjistíme. Je tu instrukce? No dobrá, ochutnám to takhle. To je dobrý. Je to kyselý, ale je to dobrý. Teď si udělám malý dertík. Opatrně namažu všechny vrstvy. A můžu ochutnávat. To je tak sladký a kyselý zároveň. Miluju tuhle kombinaci. Nice. Jane, pojďme se podívat, co máš ty. A já mám, wow, to je bonbon nerd. Dávno jsem ho chtěla ochutnat. To je ta nejchutnější modrá sladkost. Jenny s takovou chutí. Možná by to chtělo trochu kyselosti. Teď je to kápnu trochu kyselého gelu. Už vidím její legrační obličeje. To je dobrota. Proč je to kyselý? Olivie, to jsi udělal ty. Dala jsi mi tam svůj kyselý gel? No teda. Zahrajeme si s prstama. Hurá, kdo vyhraje, otevírá první. Porazím tě. Hurá, vyhrála jsem. Co pak tam dobrýho? Páni, to jsou lízatka se záchodem. Čipa čip jsou lahodný a tak krásný. Modrá barva je tak krásná. A tady je sladký prášek. Obalím se v něm čupa čups a ochutnám to. Ten prášek je tak kyselý, moc dobrý. A lízátko se z toho sladký. Páni, to je skvělý, já chci taky. Jay, necháš mi to ochutnat? Hej, ty mi to nedáš ochutnat. No fajn, já určitě dostanu něco lepšího. Páni, to je prstínek lízátko. Hned se na to podívám. To se mi tak líbí, vyzkouším si ho. Hele, jak mi sluší. A teď ochutnám, jak chutná. Kde všechny diamanty byly tak sladké? A co je tohle? To je moje Jane. Teď to ochutnám a řeknu ti to. Naliju si ten gel na prstýnek a ochutnám to. To je kyselý, ale zábavný. Já to chci taky. Olivie, můžu to ochutnat? Já mám nápad. Pojďme si to smíchat. Polejme se všechno mým kyselým gelem a obalíme všechno do tvého prášku, jo? To musí být super kyselé, ale moc dobrý. Ty jo, máme, to je fakt hodně kyselý. A nemůžu se od toho otrhnout. Mňamka, to byl super nápad. To je tady zmrzlina. Já chci taky. A kdo je to tu ještě? Ahoj, krásko. Jak se máš? To je fešák. Co jsi zamrzla? Super, myslím, že to skvělá šance dát svoji zmrzlinu. Jak se nestydíš, to je moje. Páni. A všechna zmrzlina pro mě? Super. Je špatné krást cizí věci. Špatné, ale velmi chutné. Kdo to udělal? Proč jsi takový zloděj? Nevadí, já mi ještě ukážu. Zkuste mi ukrást ještě něco.
Pojďme zjistit, co je uvnitř. Naprosto souhlasím. A to je všechno? Jen jedna sušenka na tři? No jo, to nám nestačí. Co budeme dělat? A myslím, že vím. Je čas losovat karty. No, a já sušenku ani neskusím. Nemáš štěstí. Pokud tady udělám rychle. Ne, nešehne naší sušenku. Teď vytáhnu kartu já. Hurá, můžu do ní kousnout. To znamená, že já budu muset jenom lízat. A já jsem tak chtěla jíst. Haha, dneska mám štěstí jenom já. I když mám nápad. Samantha, můžu být první? Do toho. Ty je to nemůžeš sníst. Se to nesním, ale slíznu to nejchutnější. Bílou náplň. Co? Ty jsi mě nic nenechala. Neboj, speciálně pro tebe jsem tam nechala trochu slin. Tak tady to máš, dobrou chuť. Mimochodem, mé sliny jsou dobré. To je noční můra. Jaká ohavnost. Uj, mám pocit, jako by mě olíznul pes. Hej, a já si mám co společného. To je hrozný. Je čas otevřít. Můžu teďka já? Prosím, podíváme se, co tam je. Ojoj, vypadá to jako kaktus. Možná bude čokoládový. Musíme to zkusit. Ne, není čokoládový. Je skutečný. Au. To je hrůza, teď to je jako jehly. Vím, jak ti pomoct. Mám tady trochu náplastí. To je přesně to, co potřebujeme. Děkuji, Jacku, jsi opravdový gentleman. Vypadá to, že je čas na karty. Ne, jenom ne tohle. Hurá, vyhrála jsem. Já ho budu muset olíznout. A já koušu, hrozný. Jo, žádné štěstí. Hlavně být první. Co, já nechci být první. Budeš první? Jako děti se hádají. To je tvé, ne tvoje. Tak dost, nechte toho. Ten problém vyřešíte možná nějak jinak, ne? To je dobrý nápad. Kámen, nůžky, papír. A zdá se, že jsem vyhrála. Takže Jacku, ty budeš první, kdo bude lízat. Tak je to aspoň spravedlivé. Jak to bolí. Chudák Jack. To byl jen vtip. Ve skutečnosti ten jazyk není skutečný. Hloupý vtip. Teď ho musíš olíznout doopravdy. No jo. No dobrá. Nebudu riskovat. Mám nápad, jak udělat ten kaktus celé neškodným. Tak to nebude pichlavé. Hej, opatrně. Letí to přímo na nás. Jsem celá odjehel. Nereptejte, za to teďka můžu klidně olizovat ten kaktus. A Ember do něj může kousnout. Tak, já to zkusím. Já jsem pořád celá odjehel. I oholený kaktus chutná hnusně. Fuj, to je nechutné. Proč to na mě pliveš? Proč zase já? To jsem nebyla já. To všechno ona. Čím to tak voní? No zdá se, že je to spod víka. Musíme zjistit, co tam je. Toho jsem se bál. To je ryba. Fuu, nechutný. Špinavá ryba. Ale karty nikdo nerušil. Sakra, budu jí muset lízat. Hurá, nedělám nic, mám štěstí. Co to bylo? To je jedno. Takže já jí budu muset kousat? No ne, nesouhlasím. Ano, ano, budeš muset. Je to těžší, než jsem si myslel. Bojím se. Ale musím to zkusit. Ještě chvilku. Nebudeme čekat. Tak, já ti pomůžu. To je opravdu rychlejší. Fu, ohavnost. Jak jsi mohla? Pomstím se vám. Tady.
je svoji rybičku. Co jsi to udělal? Nebyla jsem připravená. Já se pozvracím. O, to je smrad. Ale to není vše. Pořád tam máš celou polovinu ryby. Nech mě na pokoji. Au, to bolí. Proč jsi takový? No, podíváme se. Jdeme na to. Tyjo, to je takový obrovský dort. Už ho chci jíst. Ale ještě je brzy. Karty jako první. Už jsou hotové. Rozeberte si je. Super. Můžu ho celý olízat. Hurá, já budu jíst. No, a já nic nebudu dělat. Ale proč bych měla trpět? Taky můžu ten dort zkusit. O, jak je vynikající. Ten bych jedla navždy. Tak, drž ruce dál. To není tvůj dort. Jste hladový, mohli byste se i podělit. Mně jeho samotné umálo. Možná, že to stačí. Je to i můj dort. Jak je chutný. Dost. Musíš se se mnou podělit. What? Co děláš? O, dort na nose. Super. Máš pravdu, ten dort je prostě úžasný. Samantha, můžeš se s námi podělit? To určitě, to je můj dort. Nikdy. A tak. Tak na, tady máš. Co jsi to udělal? Já si ti teďka pomstím. No, a je to. Ty ode mě dostaneš. To jsi neměl dělat. Hej, netrefila ses. Ty jsi se úplně zbláznila. Myslíš, že tě to moc sluší? Zajímá mě, co pak tam je. Jej, to nebude dobré. To je hrozné. Takovej humus. Fuj. No, a já to ještě ke všem budu jíst. Hurá, mám štěstí. A já? OK. No dobrá. Líža, to nebude tak strašné, když si zacpu nos. Opravdu to není tak děsivé. A co když ti sundáme ten kolíček? Fu, to je humus. Dejte mi můj kolíček. Jacku, teď ty. Okay. Ach ne, nemůžu to jíst. To je nechutné. Ale musíš. Proč nemám takové štěstí? A je to úplně bez chuti. Konečně trochu čistého vzduchu. Jo, to je super. Radujete se brzy? Mě je nějak divně. Ach ne, zase ten smrad. Pomozte. Padám, zachraňte mě. Ups, to nebyla moje chyba. Pojďme se podívat společně. Oh, huba buba. Ano, zbývá jen vybrat karty. Co budu mít? What? No, a nemůžu to ani jíst. Okay. A já budu žvíkat žvíkačku. Jak skvěle. Lízat. No a žvíkačka se má přece žvíkat. Tady, chytej, budeš první. Super, doufám, že to bude dobré. Tak, olízneme to. Bingo! I když nebudu spěchat, olízu jí celou. What? Tak to bude ještě lepší. Ty tak celou zničíš. Možná, že už stačí. Dej mi. No, a teď je celá ve slinách. Ale já jsem si to užila. Ne, nebudu jíst, to je nechutné. Hej, a zase, co já s tím mám společného? Fuj, teď už ji určitě nikdo nebude. Fuj, oni
nikdy jsem neviděl tak hnusné velké lízo. Moje taky takové. Alespoň není tak velký. Holky, v tomhle kole mám evidentně smůlu. A největší smůlu má Candy. Co jo? Lilo, jsi slízatka jako první. Protože se tak doma nejmenší. Ochutnám ho. Doufám, že se nepozvracím. Nevěděl jsem, že je tak dobrý. Moucha ožila! Fuj, to je tak nechutný. Měla jsem v puse živou mouchu. Proč se směješ? Polej si na řadě. Toho jsem se bála. Doufám, že mi ten škorpion nekousne. Ale Líza je fakt dobrý. Nemůžu se dočkat, až ho sním. Oj, zdá se, že jsme to škorpiona úplně zapomněla. To je skutečný škorpion. A kousl mě do nosu. A to strašně bolí. Můj ubohý nos. To jsou mi teda kamarádky, ještě se mi smějí. Candy, čeká tě to samý. Proč? Ryba mě určitě nekousne. Je prostě nechutná. Měli jste pravdu. Lízatko je fakt dobrý. Mňam. Já mám nápad. Polej, zatím co bude jíst, budeme si hrát. Polej, nespej. No tak, probuď se. Candy už se skoro má. Prostím, ztrácím tolik času. Existuje skvělý způsob, jak sníst lízátka mnohem rychleji. Bustím opatrná, prosím tě. Tak a je to. Už mi nebudete muset dlouho čekat, holky. Mňam. Je fakt moc dobrý. A tady mám ještě. A co ta ryba? Já doufám, že na to zapomenete. Je tak nechutná. A taky tak smrdí. Ach můj bože, je živá. Bouchám, jestli moc jsem do obličeje. Candy dostala nakládačku od ryby. To vůbec není vtipný. Za to jí hnedka sním. Oj, to jsem asi trochu přehnala. Protože je strašně nechutná. Málo jsem se pozvracela. Ale stejně musí sníst celou. Vím, jak to dělat rychle. Fuh, hotovo. Bylo to nechutný a zvládla jsem to. Au, to bolí. Candy, buď opatrnější. Tentokrát budu něco dát jako první. Twix prostě miluju. Paráda. Mňam, mňam. Tuhle čokoladu s šíkou mám taky moc ráda. Ale proč jsem dostala tak malou? Mám smůlu. Wow, ale podívejte se, jakého obraz jsem dostala já. Tak tomu říkám štígro. Zaro, ale kdo si všichni jste? S radostí. Doufám, že mé Twixka alespoň chutná nejlíp. Jistě, rukám budou docela těžký. Radši se na to vezmu pinzetu. Ochutnám. Je výborná. Asi ji dojím hodně rychle. No a teďka já. Už se moc těším, až zblazím tu obrovskou čokoládovou sušenku. Lio, co s tím házíš? To není hezký. Jen jsem se chtěla rychle kousnout do své Twixky. Je strašně dobrá. Mám chutí sníst celou najednou. Hej, pozor! Tímhle tempem nás zasypeš čokoládou. Hlavnou čokoládou. To vám se vadí? Fuh, že to nebaví jíst. Tak na to zapomeň. Budeš to muset dojíst. Zkusím to. Vím o jednom způsobu. Jak něco sníst opravdu rychle. Nevyšlo to. No a teď se to povedlo. Jen co si musela trochu pomoct. Co se stalo s mým krkem? Neboj, sluší ti to. Tak teďka je na čase, abych se to vrhla já. A nejdřív si z Lily udělám trochu srandu. To bude koukat. No jak, vypadám jako upír z tesáky? To jo, ale proč máš hnědý? Aspoň se vás rozesmála. A teď si můžu pochutnat. Mňam. Není nic lepší než sušenka Twix. Zbývá se jen olízet prsty. Co pak nás asi teďka čeká? To je všechno, cože? Ale pecky z melonu se nejí. A já mám opravdový meloun. Nebo spíš jeho kousek. A já mám celý meloun. Ale ať začne první poli. To jo, protože já jsem tu ta nejhladovější. Mňam. Šťavnatý a sladký melounek.
rozhodnu opravdu rychle. Mňam. Akorát jsem děl s těma peckama. Lilo, pomoz mi. Tak. Ty jo, Poli, tvoje pecky prorazují šlupu do mého melounu. A teď už vím, že je v něm spousta barevných bonbonků. A ještě ke všemu jsou výborný. Mňam. Na co čekat? Musíme rychle všechny sníst. Jsou výborné. Něco mi říká, že šlupka tohle melounu taky bude báječná na chuť. Jo, jo, je. Jsem prostě nadšená. To mám ale štěstí. Holky, já jsem tak plná. Tak, Zero, vychutnej si svoji pecičku. Jíst pecku od melouna je fakt divný. Není vůbec dobrá. Ale vím, co se s ní dá dělat. Proč nepěstovat vlastní meloun? Babička mi naučila, jak se o rostliny správně starat. Zaru, dávej pozor, jsme celé od hlíny. Slyšíš, nech toho. Aj. Fuj, dokonce jí mám v puse. Udělala jsem dírku a teď do ní musím dát hezky pecku. A zasypeme jí hlínou. A pak to jen zalejme a budeme čekat. No, uvidíme, co z toho bude. Tyjo, to teda bylo rychlý. Tyjo. Ani nevěřím tomu, že to zvládla. Jak mohl vyrůst tak rychle? Vyrostl mi melounek. Hurá! A teď je musím rozpůlit, aby se dal líp jíst. Konečně si můžu pochutnat na čerstvém sladkém a šeletém melónku. Mňam je výborný. Zaro, ty tak vtipně jíš. Ale asi fakt dobrá. To je krásný svátečný stůl. Co si tohle jsem tě k narozeninám? Oh, někdo přišel. Jdu otevřít. Kdo pak to asi bude? Ahoj, mám pro vás květiny. To je milé. Tolik sladkostí. Až se mi oči rozbíhají. Páni, to dokonce čokoládová fontána. Zkusím do ní namočit popcorn a marshmallows. To asi bude dobrý. Jo, musím zkusit ještě něco jiného. Jak já miluji čokoládu. Dám květiny do vás, než přijdu hosté. To je ono skvělé. Ochutnám sušenku. Yummy. Jennifer, co to děláš? Párty ještě nezačala a ty už jsi všechno snědla. Promiň mi jo, ale nemůžu čekat. Ta fontana je tak dobrá. Dej mi to. To určitě. Musí stát na svátečním stole. Ale ne. Zničila se mé oblečení a byla si fontánu. To ti tak neprojde. Dávej se mě pozor. Uvidíme, do koho porazí. Jsem si jistá, že této míze tě dostanu. Nemyslím si. Jsem odhodlaná vyhrát za každou cenu. Bude těžké mě porazit. Čerstvé jahody, to jsi skvělý. No, všechno začíná neúspěchem. To bych neřekla. Dostala jsem voněvé a zralé jahůdky. A díky čokoládě budou ještě lepší. Jsem tak ráda, že to můžu zkusit právě já. Nechceš mi, jo? Proč mi škádlíš, Jennifer? To není fér. Jen jsem se chtěla trochu pobavit. Jahody jsou jen a jen moje. Je tak šťavnatá. A perfektně se kombinuje s čokoládou. Mňam. Hej, neházej s tím. Nelíbí se mi to. No tak, to se stalo náhodou. Něco jsem vymyslela. Zase mě škádlíš. Já se na to nekoupím. Já jsem ti chtěla ukázat jeden trik. Dopadlo to skvěle, že jo? Ale to není všechno. Tady smrtící číslo. Všechny náhody v čokoládě spalizne za letu. Začínáme. Popřej mi štěstí. O ne, něco se pokazilo. Všechno je mimo. No, zamazala jsem se čokoládou a ztratila všechny jahody. Zasloužíš si to, je to tvoje chyba. Podíváme se, jak si poradíš se svojí paprikou. Myslím, že mnohem těžší sníst, než chytit jahodu v čokoládě. Nejsem si jistá, jestli mi to zachutná, ale nemůžu si vybírat. Jednou jsem viděla čokoládu s příchutí papriky, ale vůbec nechal, proč ji dělají. Je to tak hnusné, ale zvládnu to, uvidíš.
Mio, ty jsi červenala. Protože jsem celá v plamenech, musí mi pusa, pomoc! Co dělat? Jsem v panice. Mohla bys mi dát sklenici vody. A můžu to zapít čokoládou. Už to je mnohem lepší. A já jsem z toho nějak unavená. Chtěla bych se odpočinout. Jen tohle ne, moje jahůdky. Spálila si je. Promiň, co s náhodou. Nemůžu se dočkat, až zjistím, co pod těmi poklicemi. Mám skytlasky, jsem tak ráda, jsem dostala dobrůdku. A co máš ty? Pojďme to zjistit. Mami, to je syrová ryba. Nechutný, tak smrdí. Tak to rychle sjez a pak ten smrad zmizí. To je to nejhorší, co jsem v životě viděla. Uvidíme, jak to zvládneš. A jestli to vůbec zvládneš. Nestrkej mi tu rybu pod nos. Čichej si k ní sama. Jsi moc hodná. Bu! Co mě děsíš? Jej, to byla trefa. Okamžitě si ji vem a sjez ji konečně. Vy jenom máš pravdu. Musím tě udělat co nejrychleji a zapomenout na to. Také je to, udělala jsem to. Na to byl hrozný pohled. Jsem ráda, že je to za námi. A teď nastal čas na skytlesky. Něco jsem vymyslela. Je čas uvést svůj plán do praxe. S pomocí lžičky nabídám dobrůdku a strkám do čokolády. Myslím, že je to velmi pohodlné. Dáš mi taky, prosím. Nech mě, Jennifer. Ne. Co pak nevidíš? Srdce prázdná, uvedení svého skvělého plánu do praxe. Konečně můžu ochutnat skvělé čokoládě. Bože, ty jsou báječní na chuť. O tom nepochybuju. Taky to musím ochutnat. Yummy. Okamžitě vrať tam, kde byli. Lakomče, to by nemůžeš dělat ani jednu skvělosku. Podívej, spadly do fontány. Ale tak to je lepší, to se povedlo. To je lahůdka. Mňam. Já si ji ochutnám. Ne a zase ne, nech toho. Já si to budu pamatovat. Pokračujme, pojďme na to společně. To je lahodný burger. Moje štěstí nezná mezí. A co máš ty? Obrovský a šíleně krásný dort. Ten krém je strašně lákavý. Co děláš? Už jen nežehne můj dort svýma špinavýma rukama. Radši si sněj svůj burger. Máš pravdu, mám co dělat. Poli ho čokoládou a ochutnám. Moc mě zajímá, co z toho zajde. Čokoláda a hamburger jsem ještě nikdy nejedla. A lepší by bylo, kdybych to nedělala. Hlupačko, hned bylo jasné, že čokočka a burger se k sobě moc nehodí. Vím, jak to napravit. Tati, sníš to uvnitř. Okurky, rajčata, hladkový salát, maso a omáčka budou mým hlavním chodem. A housku z čokoládě si dám na dezert. Ach ano, mám bych zbavňala na sýr. Ten taky musím sníst. Je vynikající i bez čokolády. Podívej se ten krásný plátek masa. Mňamka. Mimochodem, už jsem se pořádně najedla. Je čas na sladké. Tak už dělej, prosím tě. Bude to ještě chvíli trvat. Skoro jsem všechno snědla. No a zbyla jen houska, jak jsem plánovala. Je čas si vykopat ve fontáně. Bude z toho něco jako kobliha nebo sendvič. Vypadá a voní to prostě úžasně. Ale je to tak dobrý. Můj plán vyšel. Jsem tak šikovná. A je to. Konečně už si skončila. Hurá. Teď můžu ochutnat svůj dort. Jak ho ale vzít, abych se neušpinila? Vím. Musíme nakrájet na kousky. Tak budeme mnohem pohodlnější namáčet do fontány. Jde mi to docela dobře. Jen musím trochu zrychlit. Pojď sem, zlatíčko. Je čas na čokoládovou sprchu. Jsem si jistá, že to bude opravdová čokoládová bomba. Jinak to být nemůže. Vypadá to úžasně. Můžete ochutnat. Já se budu oblizat až za ušima. Nech mě taky ochutnat, prosím. Jsme kámošky, pamatuješ? To nic nemění. Ne. No fajn. Budu muset tomu chamtivci dát lekci.
nikdy se s mnou nedělí. Tak řinou do fontány tabasco. Uvidím, jak si to bude líbit. Myslím, že Palve moc nemá ráda. Pár kapek postačí. A teď budu jen čekat. Chci ještě. Bylo to tak dobrý, nemůžu přestat. Tak ti to chutná? Že se ptáš? Rozhodně. Ale proč je mi tak horko? Moje puse celá v plamenech. Musím to zapít čokoládou. Honem, nezlepšuje se to. Co se to děje? Zdá se, že každou minutu hoří víc a víc. Pomoz mi! Jo, vypl až moc čokolády s tabaskem. Budu jí muset uhasit. To opravdu nebyla jiná možnost. Někdy, že to nezáleží. Hlavně, že už to skončilo. Ty jo, tolik marmeládových očí. Ty jich máš spoustu, já mám jenom jedno. A to vůbec není vtipný. Vůbec to není vtipný, to máš. Možná je to jedno oko, ale stejně bude dobrý. Mila je asi naštvaná. Podle mě jí můj vtípek rozveselí. Doufám, že ji nebude připadat až moc drsným. Ale podle mě to bude strašná sranda. Milo, podívej, co jsem si udělal. Strašně to bolí. Oko je pryč. Co? Fuh, hrůza, dej to do mě pryč. Co to děláte? Takhle se udusím. Milo, Julie, kvůli tobě trpí. Nemůže dýchat. Mňám, to je dobrutka. A odkud jste vzalo to oko? To je nechutný. Po tomhle blázním žertu je to hodné oko přesně to, co potřebuju. Okay. Souhlasím. Taky se chci rychle pochutnat na svých dobrotách. Podívejte, jaký mám velký oči. Alex, na co čekáš? Já ti sama teďka ty oči sním. To určitě, jsou hromadu očí, zvládnu sám. Možná, že se se mnou rozdělíš, prosím. A se mnou taky, jsme kamarádi. Holky, ani to nezkoušejte. Stejně ani jeden z vás nic nedám. Co se to děje? Nějak hezky vidím. Bystrozraký Alex. Proč mají všichni tolik dobrot a já mi jenom jednu sušenku Twix? Doufám, že aspoň bude dobrá. Hej, já nejsem popolnice, abyste po mně házela. Proč vňukáš? Chováš se jako malá holka. Mám nápad, jak rozdělit tu sušenku na několik drobných kousků. Pomůže mi v tom Pilka. Doufám, že Alex zase nebude brečet. Tu máš, Twixko. Hlavně nám neubližuj. Vy jste mi k ničemu. Tuplou jsem se zvala na Twixku. Hotovo. To je vynikající. Tohle je ten nejlepší Twix, jaký jsem kdy jedla. Teď je se jde na mě. Vrhnu se na svý Twixky. Nejprve se ale musí zbavit těch obalů. Teď už to můžu jíst. Mňám, to je tak dobrý. Ale něco tomu chybí. Víte, k čemu se ty sušenky skvěle hodí? K mlíku. Au, proč mi tady všechno lítá do obličeje? Tohle je ta nejlepší kombinace. Čokoládový mlíko, Twix. Skutečný čokoládový ráj. Já tak nechci, aby to skončilo. Na co se díváte? Alexi, taky bys mohl začít jíst. Právě mi napadl skvělý nápad. Jen tak jíst Twixky je dobrý, ale nudný. Postav z nich obrovskou věž, bude mnohem lepší.
A Nutella poslouží jako skvělý cement. Wow, Alexi, my jsme nevěděli, že umíš postavit takovou věž. Jasně, že mohu. Dokážu víc než jen to. Doufám, že tahle věž překoná nějaký rekord. Opravdu chci, aby se od ní všichni dozvěděli. Ono vypadá takhle hodně. Lepší bude prostě sníst. Co to děláte? Proč se ta věž celá klepe? Zničíte ji. Alexi, mrzí nás to. Prostě ty fixky jsou tak vynikající. To je v poho, zachránila mě Helma. I když té věže je škoda. Páni, tady je celá hora Pringles. A je moje. No, vy jich máte hodně a já mám tenhle maličký brambůrek. Skoro ani není vidět. Musím si na ní vzít lupu. Ten vzorek vypadá dost lákavě. Myslím, že jsem dostala moc dobrý exemplář. Budu ho muset vyzkoušet na vlastní kůži. Vynikající. A taky velmi, velmi malý. Alexi, teď ty. Konečně. Zrovna jsem dostal velký hlad. Kdo tak ho zavírá čipsy? Tak ho to nikdo nemůže ani otevřít. Bude potřeba pomoc navíc. Teď už to je jiná. Teď vám ukážu, jak se to dělá a vy si konečně naučíte jíst chipsy. Hop. A je to. Mňam. Jo, ty chipsy jsou doslova k zbláznění. Konečně se jde na mě, abych si na tuhle mňamku. Hej, pozor. Promiň, ale nemohu si nic dělat. Ty bramburky jsou moc dobrý. Au, mohla bys toho nechat. Už tak mě bolí hlava. A mě Helma zachrání. Sotva ty rány cítím. Ale vím, jaký můžeme dát lekci. Jediné, co musíme udělat, je zneškodit tento zámek z chipsů pomocí tohohle nákladňáku. Je to dobrý, ale dost těžký. Jenom ne brokolici. Co jsem tu dostala za divný semínko? Chutná odporně. Ale myslím, že vím, co s ním dělat. Když to semínko hezky zasadím a budu se o něj starat, vyroste z něj něco lahodného. Sázíš ty a trpíme my. Nechte to s tím ťukáním. Jak dlouho ještě budu muset čekat, než to vyroste? A na co čekáte? Vy určitě stihnete si poradit se svýma brokolicema. Už od pohledu na ní se mi dělá zle. Fuj. Je to, jako by se mi po puse prošla nějaká stará pouliční kočka. Smrdí to strašně. Musím to okamžitě něčím zapít. Počkat, ta voda se mi hodí na zalévání mého semínka. Lidi, něco se děje. Klepe se to. Doufám, že je to bezpečný. Juče si vypěstovala vlastní brokolice. Jo, to je pěkná úrodička. Teď to budeš muset sníst. Ty jsi teda chytrolín. No co, bylo to dobrý? Ne, odporný. A nesmějte se mi. Milo, teď ty. Ne, nechci jíst celou brokolici. Možná, že bych se jí mohla nějak zbavit. Koukejte, tamhle Mickey Mouse. Kde? Vy jste naivní. Teď se jí musím rychle zbavit. Tak stop, stop. Ty si myslíš, že jsi nejchytřejší? To teda nejsi. Já ti teďka pochytám všechno tu brokolici. Všechno jsem to snědla.
toho si vyhodila. Já mysleli jsme kamarádi. Kamarádi se navzájem nepodvádějí, takže dobrou chuť.